Ahoj, vítám vás tady u dalšího videa, které se týká světových náboženství a sekt a dneska vlastně jenom světových náboženství, protože jdeme na konfucianismus. Pokračujeme ve státnicových tématech. Já jsem si říkal, ta Čína, když už jsme ji tak hezky včera rozjeli hodinově, tak se do ní pojďme jako vrátit. Tohle video určitě nebude tak dlouhý jako to o taoismu, tam jsem se trošku jako vyžil a kál hlavně z toho, co jsem dřív neznal. My se i dneska podíváme pochopitelně na historii primárně toho čínského náboženství. Nebudeme si rozebírat přímo Konfuciovu postavu ani jeho učení, protože to už jsme taky v nějakých videích, jsem to kdysi na to jako natáčel, takže jako proč. A dneska se spíš podíváme na historický kontext konfucianismu a to, jak se vyvíjel a jakou měl vlastně v Číně, řekněme, pozici a roli. Samozřejmě Konfucia bereme jako jakéhosi zakladatele konfucianismu. Není to úplně přesný, některý dokonce pochybuje, jestli vůbec zase existoval, já si myslím, že jako asi existoval určitě. Ale vlastně opět jako u toho Lao Tzu vidíme docela zajímavý fakt a to, že jako Konfucius netvrdil, že něco vymyslel. On tvrdil, že se vzhlédnul ve starých tradicích. Zaprvé v morálce jakéhosi vévody z Chou, si pak řekneme, a pak za druhý, jakoby ze starých opět čínských konceptů, který stejně jako u toho taoismu už existovaly dávno před tímhle zakladatelem. A který vlastně pak se nějakým způsobem syntetizovali v konfucianismu. Je zajímavý, jak některý představy více hodí k taoismu, víc ke konfucianismu, některý jsou jako univerzální. A vlastně opět v konfucianismu se dotýkáme nějakých základních představ třeba těch původních mytologických císařů. To je vlastně jako vlastně základ, řekněme, takového kánonu svatých písem, který konfucianisti používají a který jako vlastně je částečně starší, aspoň z některých jako kousků, než je samotný Konfucius. Jo, právě třeba tuhle ty knihy, tuhle ta kniha nějakých dokumentů jako minulosti, kde se vlastně popisují příběhy dávných císařů a toho, jak se chovali ty mytologičtí císařové a herové správně. A že vlastně, a to je jedna z takových hezkých jako věcí, jo, že jako spousta z těch starých císařů mytologických se rozhodlo, že předá trůn ne svému synovi, ale tomu nejpoctivějšímu z království. Jo, a v tom se vlastně jako tak vzhlíželi, to jim přišlo jako hezký. Druhý byla kniha písní, což byly vlastně jako zvláštní básně, který prostě taky okolo roku 1000 všechno před naším letopočtem vzniká tuhle ty zvláštní jako typy literatury. Byly to vlastně jako prostě básnické věci z povodí nějaký řeky. Byly tam třeba i milostný témata, ale konfucianisti to všechno jako si vyložili ve filozofickém slova smyslu. Pak samozřejmě kniha Proměn, I Ching, opět velice staré dílo původně, které je založeno na věštění. Jo, víte vlastně, že to je kniha Proměn, vlastně vykládá všechny ty různé ideogramy a to, co může při tom věštění být a co to vlastně může znamenat a jak to můžete vyložit. Z tuhle těch základních zdrojů Konfucius určitě vycházela znal je. Aspoň v nějaké podobě, i když ne v té přesně, jakou máme my, jako dneska, jo, zaznamenanou třeba. A sám Konfucius vlastně následoval, jak už jsem říkal, vzor nějakého toho vévody z Chou, který byl tak hustý, že předchozí panovník umřel a on vlastně se stal poručníkem nějakého mladého prince. A úplně typický v té době a pragmatický nejvíc bylo toho mladého prince prostě killnout, zabít ho nebo ho někam odstavit a chopit se moci. Ale tenhle vévoda řekl, že by to nebylo v souladu se spravedlností, jako s principem vesmíru, toho, jak to má fungovat. To je princip, který oni konfucianisti nazývají Li. A vlastně z toho důvodu on se staral, vlastně opravdu byl jenom poručníkem a pak to předal tomu mladíkovi. A tohle to se Konfuciovi hrozně líbilo, jakoby jakási úcta. On tvrdil, že existuje jako Bůh nebes, dřív to bylo víc, jakože to je božstvo, pak to bylo víc už jenom jako filozofický. A ten vlastně, tohleto božstvo nebes, jako hlídalo princip Li a to, jak je vlastně dodržován, řekněme, v Číně, jako v té zemi středu, jo, v té říši. Všechno to bylo vymyšleno právě s tuhletím ohledem a vlastně takhle Konfucius vykládal rané dějiny. On říkal, helejte se, my nepotřebujeme žádný všelijaký jako výklady tajemný a proroctví, nám stačí dějiny. Jako dějiny ukazují spravedlnost. A proto taky Konfucius pravděpodobně napsal jednu z těch knih významných a to je kniha vlastně letopisu jara a podzimu, což je ten text jako z období válčících států, že jo? Nebo krátce ještě předtím, to je to období jara a podzimu. A
On to vlastně využil k tomu, že sepsal jako historickou knížku, jakože příběhy, co se teda dělo, ale zároveň on v tom ukazoval morálku, on v tom ukazoval, hele, tak tomuhle se nedařilo, protože tady porušil ten princip li. A tenhle nakonec zvítězil, protože tady ho jako dodržel a udělal to správně. Takže to byla vlastně i jakási, řekněme, učebnice pro vladaře do budoucna. A právě z konfucianistů jako měly vzniknout tyhle ty vladaři. Nebo ty rádcové vladařů. Konfucius měl docela smutný život v tom, že on se hrozně moc snažil a furt věřil, že mu ty nebesa jako stojí při něm a pak vlastně se to jako nikdy nepovedlo úplně. Což je dost depresivní, jo. To o tom si někdy možná povím jaký special video, jako Konfucius život a jako... tohodle je mi hrozně líto, on jako samozřejmě jako vybudoval úžasné věci, ale vlastně to, co doufal, že se mu povede, to se mu nepovedlo. Za jeho života. Ale vytvořil učedníky, kteří prostě začali budovat dál tuto ten konfuciánský systém a hned další dynastie, vlastně čanská, tak byla už konfuciánská. Jo? A vlastně to, co původně chtěl, tak to se mu, řekl bych částečně jako, nebo minimálně, no asi zcela podařilo Konfuciovi, jenom ne za jeho života. Jinak Konfucius vycházel ještě, jo, ještě existuje hrozně důležitá knížka, ta tam jako souvisí s tím, jmenuje se jako Liting, protože li jsou obřady taky, nebo jakoby, jako to je, že, ten princip. A takže kniha obřadu, jako toho, jak správně kniha o tom li, jak správně jako s tím zacházet, jak dělat obřady. A to jsou prostě různý obřady ze staré doby, z těch dynastí Chou, což je to období jara podzemu a válčících států. Ale taky z dynastie vlastně, nebo je to složený za dynastie Chan, takže tam budou i tamnější jako doplňky. A samozřejmě potom se různý verze tuhle těch obřadů jako přidávaly do toho kánonu, třeba i dynastie Song, která jako vlastně začala neokonfucianismus a tak dál. Takže to byla prostě spíš taková jako plynulý soubor nějakých jako textů, který teda popisoval, jak se mají dělat správně ty obřady všechny konfuciánský, který nedělá v konfucianismu nějaký kněz, ale všechno státní úředníci. Jo, to bylo vlastně o tom, že to dělá, nebo běžní lidé, jo, všichni, není nikdo vyčleněný, že to dělá speciálně. Já dneska chci zmínit tři, jako konfucianisty, řekněme, duchovní mistry, kteří ovlivnili dějiny konfucianismu a kteří ukazují takový jako různý aspekty toho, jak jde konfucianismus brát. První z nich, jeden z nejznámějších, je samozřejmě Mencius. Filozof, který vycházel z toho, že lidská povaha je dobrá a že lidé mohou svoji vnitřní jako povahou a morálkou vlastně, když jsou citliví, chápat principy, že vlastně to není nutný nějak jako složitě vyučovat, že je spíš nutný probudit ten cit k tomu, k té ctnosti, řekněme, jo, a k tomu správnému dodržování všech těch jako hodnot a autorit a oddanosti synovský a tak dále, a tak dále. Zároveň Mencius byl trošku kontroverzní, protože on tvrdil, on žil třeba 200 let jako po Konfuciovi, jo, takže se to už trošku vyvinulo. A on vlastně začal tvrdit, že v případě, že panovník je špatný, tak teoreticky je vlastně možný ho svrhnout a ustanovit nějakého panovníka, který je v souladu s řádem li, protože tak je to správný. A tohle ty dvě tendence, za prvý udržování stability systému, k čemuž konfucianismus byl původně vytvořen, a zároveň jako ta možnost té změny, protože chcete spravedlivýho vládce, že jo, pochopitelně. To tam vždycky hraje roli, proto Mencius jako nějakou dobu byl taky jako nepopulární, než se stal teda tím hlavním druhým, řekněme, božstvem po Konfuciovi. Jinak tuhle tu tendenci, tuhle ten nápad, že je možný svrhávat vlády, čínský, ty císaře, že vlastně to není jako posvátný samo o sobě, ale je to posvátný jenom do té doby, než přestanou dodržovat principy. Tak s tím přišli mohisté. Jo, to byl vlastně filozof další, jmenoval se Moty, žil v podobné době jako Konfucius a Lao Tse vlastně. A ten založil školu, o které jsme se minule taky zmiňovali, a to byla právě škola mohistů. A mohisti byli, řekněme, takový jako vědci čínský, filozofové, ale zároveň vědátoři, kteří hodně se třeba jako vyráběly i bitevní jako různý techniky, opomáhaly prostě ve válkách a právě byly takový, že nikdy neměli jako totální lojalitu vůči jednomu panovníkovi. Vždycky jenom k tomu, který zrovna dělal ty správné věci, takže když měli pocit, že je někdo napadnutý nějaký království a že ten jako nespravedlivě napadnutý, jo, třeba nevím, Ukrajina, když byla napadnutá, no tak by tam šel a prostě
vlastně jako pomáhali by ty mohisti jako se bránit, jo, třeba drony by dodávali prostě Ukrajině a tak dále, jo. Takže něco takového dělali i v tom starověku a nebyli úplně populární kvůli tomu, protože císař si nikdy nemůže být jistý, dokdy ho budou jako vlastně mu pomáhat, protože to záleželo na tom, jako kdy se mu zalíbí v podstatě. No ale mohisti byli jako hustý, já je mám hodně rád, jo, protože to byli jako velice rozumní lidé a chtěli měnit věci k dobrýmu a zastávali se často slabších, jo, za to je mám moc rád a to mi přijde velice důležitý. Každopádně právě vlastně Konfucius, když se s Motym jako tak nějak jako setkal v úvozovkách, oni se asi nesetkali jako naživo, ale jako ty jejich myšlenkový směry, když se setkali, tak vlastně tam byl střet, protože Konfucius chtěl spíš tu oddanost a bylo jako rebelie příkrym rozporu s tuhletím. Ale o nějakou dobu později Mencius už chápal, že to vlastně je součástí toho, jo? Že vlastně je možný svrhnout. Druhý významný badatel, nebo badatel, konfucianista, filozof, který v dějinách konfucianismu je Sun Tse, který ho znáte možná jako autora různých i textů o válce, umění války, bojování. Byl to teda vojenský strateg také kromě jiného, ale byl to hlavně taky filozof. A tam je strašně zajímavý, když si řeknete, no tak to je zase nějaká kombinace tuhle těch jako mohistických prvků a já nevím čeho všeho, jo, a konfuciánských a tak jako chce bránit stabilitu. Jenomže Sun Tse má hodně odlišný pohled než Mencius. Mencius vycházel z toho, že člověk jako je inherentně dobrý a že vlastně každý z nás může cítit ten princip li. Jo, a proto, když vlastně někdo přestane záměrně, jako začne dělat špatné věci, tak je správný ho svrhnout. Sun Tse vycházel z trošku jiného pohledu. On tvrdil, hele, a to je podobný spor jako mezi Voltairem a mezi Rousseauem. Jo. Rousseau je takovej Mencius a prostě Voltaire by byl spíš takovej jako Sun Tse. Jo. A ten vlastně tvrdil, Sun Tse říkal, že lidská povaha je spíš špatná. Nebo ne špatná, ale prostě jsme sobcí, divoký a musí přijít nějaký proces výchovy, vzdělávání, edukace, moralizace, díky kterému se z toho jako nedobrýho člověka stane dobrý člověk. Takže on tvrdil, že není nutný probouzet jako nějakou pocitovost, ale spíš sypat do těch lidí vzdělání. Prostě a učit je a rozšířit konfucianismus všude do společnosti a jakoby, aby to ovlivnilo školy. Proto vlastně se konfucianismus následně stal, nebo splynul se státní strukturou a konfuciánské zkoušky byly prostě jako státní zkoušky a tak dále. Jo. To je vlastně docela důležitý. On byl v tomhletom zase tak, řekněme, až řekl bych, nesmiřitelný, že z něj vyšla myšlenková škola, o který jsme si taky už říkali, a to legalisté. A legalisti byli takový ty mega přísní, který prostě říkali, že všechno musí být unifikovaný a jako takový trošku jako fašouni. A vlastně říkali jsme si, že první čínský císař byl legalista. A díky tomuhle vlastně jako vytvořil čínský císařství. A to nám trošku něco napovídá, jo, o tom, jako co se tam v té Číně děje, když to vlastně na tomhle jako principu začalo. A je vlastně takovou jako zvláštním jako smutným faktem, že legalismus vyšel vlastně z konfucianismu a přitom legalismus potom hodně silně potíral konfuciány. Pálili i knihy, jo, za toho čínského císaře. Vlastně cokoliv, co nebylo v souladu s oficiálním standardem, prostě bylo špatně. No to, aby jsme, já ho vždycky jak jako zesměšňuju toho prvního čínského císaře, ale on byl jako hustý zároveň, protože jakkoliv to byl prostě autoritář, protože třeba jako příklad, jo, jenom abyste si nepředstavili jenom ty negativní aspekty. Prostě třeba, nevím, úplně běžná věc, že on řekl tak a všude v Číně všechny vozy, které budou všude jezdit, musí mít takhle strašně stejně dlouhý kola od sebe prostě, jo. Prostě ta dílka kol od sebe, vlastně šířka vozu, musí být všude stejná. Což samozřejmě prostě v Číně, kde bylo obrovské množství krajů a všeho možného, znělo jako strašně fašonská věc, protože najednou všichni si museli předělávat vozy. Jo. Prostě to jako bylo dost complicated, jo. No, jenomže ono to samozřejmě bylo výhodné, protože tím pádem mohli začít dělat cesty a vlastně jako všechno na míru. A najednou se posunula celá ta civilizace. Jako standardizovaly se věci, které předtím standardizované nebyly. Takže tuhle tu taktiku, určitý byrokracie a standardizace, uniformity vlastně převzali následně konfucianisti. Jo, když protože ten čínský císař byl svrhnutý dynastií Chan a čanská dynastie, ta byla konfuciánská skrz naskrz. Tam vlastně poprvé Číňani jako naplno pochopili, že jo, my chceme císařství, takže to musí být silný ze středu. Chceme dynastie, podobně jako to bylo v Chou,
ale musí tam být právě ten stabilizující prvek silného císaře, jinak se to rozpadne o ty válčící státy. Ale zároveň my tam chceme nějakou vnitřní soudržnost. A to vlastně ta dynastie Chan, nebo jako v zahraničí se tomu říká Han, tak ta vlastně tohle to poskytlo. Já ji mám moc rád. Jo. A vlastně v období dynastie Chan taky přišlo spoustu jako dalších filozofů, badatelů. Prostě bylo to období, kdy se docela mohly rozvíjet myšlenkové směry. No a poslední, koho si řekneme, to je vlastně někdo, s kým skočíme trošku do budoucnosti, protože všechny postavy, o kterých jsme teďka mluvili, byly před naším letopočtem. Tohle to je postava z 12. století našeho letopočtu a jmenuje se Chu Si. A to vlastně najednou se ocitáme zase za jiný dynastie. Jo. Mezitím Čanská dynastie padá, přichází tam všelijaký zvraty, děje se tam hrozně prostě dějinných věcí. A přichází dynastie Song, která poté, co předtím se děly experimenty s buddhismem a s taoismem, a úplně to jako nevyšlo, protože to vždycky mělo všelijaký jako nevhodný třeba důsledky, tak vlastně si znovu řekli dynastie Song, že hele, jako integrujeme všechno, ale použijeme hlavně ten konfucianismus, ten se zdá takový nejstabilnější. A během té dynastie Song se vlastně hodně jako obnovil neokonfucianismus, který ten Chu Si vlastně vykládal. A dá se říct, že Songskej a Chu Siho konfucianismus, ten neokonfucianismus, je víc věrný Konfuciovi, než byli ty Čanovci. Jo. A to zase vychází z toho, že když se konfucianismus dostal do státní správy tehdy poprvé v té dynastii Chan, tak to vyvolalo i všelijaký vnitřní jako tření. Jo. Ono to prostě vychází za prvý z toho, že prostě v konfucianismu musíte furt všechno poslouchat. Jo. Je to prostě pyramidový, že jo, systém poslouchání a nazpátek. Je to patriarchální systém. Zároveň konfuciáni byli často bráni jako takový jako slaboši. Jo. Takže nejdřív byli ustrkováni a pak, když se dostali do popředí, tak samozřejmě začali taky jako ne toho zneužívat, ale vlastně vytvořili obrovitánský, strašně složitý a nabobtnalej systém obřadů, všech tu těch věcí a byli tak strašně ritualistický, roznesli to, oni potřebovali konfucianismus v období dynastie Chan jako rozšířit všude do společnosti, takže se to stalo až jako takovým otravným a vlastně jako až lidovým, pověrčivým, plným prostě jako kravím. Splynulo to se spoustu magickýma praktikama. A teprve tý dynastie Song se najednou k tomu dokázal jako vrátit a vlastně říct si, tyjo, my potřebujeme se vrátit spíš té filozofii prvotní, jako k tomu etickému principu, k tomu, co je na tom to nejdůležitější. Takže to je na tom vlastně jako docela zajímavý. Ta další dynastie zase, třeba v dynastii Ming, tam jim to zase vadilo, nebo takhle, v dynastii Ming oni zase spíš chtěli navázat na tu dynastii Chan v tom, že zase spíš to chtěli to magický, obřadní, zároveň likvidovali všude sochy, Konfucia, jo. Prostě dělo se v Číně hrozně moc takovýhle převratů. To, co nás asi může zajímat hodně, je, kam se to nakonec celý vyvinulo. Jo. A vlastně Sun Yat-sen, jako řekněme, jako otec zakladatel jako republiky a tak dál v Číně, který je velice jako ctěný, tak ten měl Konfucia docela rád. Jo. A tehdy vlastně za té nové republiky, řekněme za té jako demokratický, která přišla, když Západ nějakým způsobem překonvertoval Čínu z toho starého systému na novější, tak a prostě fungovala tam jako republika, řekněme, hodně zjednodušeně řečeno. Tak v tuhle té době oni přemýšleli, jak vzdorovat Západu. Byl to najednou ideologický boj. A vlastně začali Konfucia prezentovat jako alternativu Ježíše Krista, protože ze Západu přišli křesťani a jako přišli s tím svým skvělým náboženstvím a spásou světa a Ježíšem. A Číňani jako jakkoliv se podvolili v té otázce technologií, zavrhli spoustu takových těch jako mystických věcí, podobně jako v islámu, že jo, museli zavrhnout sufismus, tak tady museli zavrhnout takový ty prostě ty pověrčivosti a vyvinout se dál, jo. Udělat republiku, prostě nějaký jako systém školství, jako od náboženštělí. Sebrali samozřejmě nějaký majetek těm různým církvím a tak dál. No, ale vlastně oni potřebovali fakt vytvořit někoho, jako toho mytického hrdinu, který dokáže vzdorovat jakože Západu, aby prostě každá ta civilizace měla nějakého tohohle svého jako poloboha nebo boha úplného. A za toho si vybrali Konfucia.
No, bohužel to nedopadlo úplně nejlíp a to samozřejmě tím, že byla pak komunistická revoluce, to asi víte, Mao Tse-tung, že jo, ten nenáviděl od dětství Konfucia, asi proto, že tam byla taková ta jako, že ho to prostě naučili, že Konfucius mu říkal, že máš poslouchat jako celý ten systém, což samozřejmě on nechtěl, protože se chtěl vzbouřit tomu kapitalismu, takže ho považoval za jako třídního nepřítele. Což je fakt jako smutný a paradox, protože přitom Čína jako a konfucianismus jsou prostě podle mě jedno a to samý. Jako to je z těch náboženství podle mě pro Čínu fakt nejdůležitější. Jo. Úplně jako zásadní a jako úžasný náboženství. Já mám konfucianismus moc rád a dřív jsem taky na něj nahlížel jako tak, že to je takový jako... To vlastně ani není náboženství, tam není žádný duchovno, tam je jenom poslušnost. Ale není to tak, jako jo, to je jenom to zdání, který třeba vytvořila i ta čanská dynastie a některý, ale ve skutečnosti je to úžasně jako etický náboženství, který zároveň trošku mohl být ateistický, jo. Takže v tomhle tom si myslím, že se nám i mnohým může líbit, protože jsou tam jak ty filozofické proudy, tak ty náboženské proudy, jak už to v takovýchhle jako situacích bývá. No a jako v případě taoismu, tak samozřejmě spoustu konfucianistických organizací muselo utíct před Mao Tse-tungovo řáděním, protože tam všechno, že ho likvidovali, takže jsou na Tajvanu a v Koreji a na dalších místech. Takže částečně to stále přežívá, já doufám, že se kult Konfucia jako vrátí naplno. Samozřejmě už to teďka je uvolněnější, ona už teďka je docela relativně jako náboženská svoboda v Číně, ale pod dohledem režimu pochopitelně. No tak jo, tak doufám, že se vám tohleto video o konfucianismu líbilo, doufám, že se uvidíme zase příště, budu vděčný, když podpoříte můj channel. Natáčím speciální videa vždycky večer na, vlastně pro uživatele na Ko-fi. Díky vám můžu všechno tuhleto věc vlastně jako dál víc, tenhle ten šílený cirkus, prostě vytváření videí každodenních a odhalování a A jako... Bez vás bych to prostě nedal, takže moc krát děkuju, doufám, že vás baví, že se vracím trošku k těm světovým náboženstvím, aby jsme to neměli tak stereotypně jenom s těma sektama, aby zase ze mě nemohli lidi dělat jenom nějakého sektobejce, protože víte, že mým hlavním zájmem je náboženství a to, aby náboženství bylo lidstvu prospěšný. A věřím, že tam je strašně moc věcí. Ale to, aby ty věci byly, znamená nejenom je prosadit, ale znamená taky potlačit ty věci, co jsou škodlivé, protože prostě jinak jako s tím těžko něco jako udělat. No tak jo, tak děkuju vám moc krát, těším se na vás zase příště a ahoj.